Vítám tě u dalšího videa ze hry Fortnite. Ano, je to oblíbená hra moje, tak já ji hraju docela hodně a můžem se vrhnout na to. Jo, už jsme ve vzduchu a už jenom si jdeme kouknout na mapu, kam poletíme. Já to vidím na radaru. A na radaru je mé oblíbené město okolní čtvrť, takže tam chodím já rád. Jo. Tak jo. Budem vyskakovat. Super. Čeká. A už jsme skočili, jasně. Tak jo. A znám jako, je to OP hodně, ale je to dobrý double pump shotgun. Ano, double brokovnice. Takže dvojitá brokovnice je to nejlepší, co může být. Už jsem to testoval v pár hrách a je to fakt nejlepší, musím říct. Sednou tady let nějaký týpci. Taky jeden týpek tam letěl. A doufejme, že nejdem z letu z kara. Slyším bednu. Jo, jdeme přes garáž dovnitř. Jo, a taktikalka, pěkný. Jo, tady je bedna, tak tam bude. O, M4, to není špatná zbraň, takže v pohodě. Tak jo, tady nic není. A tady máme Shield Potion. To je hezký. Potom si schody nahoru. Tak jo, tady máme další bednu. Aha, další Shield Potion. A Small Shield Potion máme taky dobrý. A zóna máme úplně nádherně. Vypijeme si malý šildíky a potom je velký. Tak. Přehodíme si M-ku na jedničku a šilvám na dvojku. Tak jo. Jindy proskočí koupelnou dolů. Jo. Trochu nějaký materiál si natěžíme. A můžeme jít do akce. Tady vidím hezký domeček, tak ten taky vylutíme. Vypadá, že není vylutěný, že tady nikdo nebyl, takže granáty, nádhera. Jo, jdem nahoru, slyším bednu. Slyším bednu, ložnici nic. A revolver nechci. Bandáže nechci. Pistolka, blbá pistolka. Jo. Pojďme se nahoru do podkroví. Zničím to a už vidím bednu. Tak to spadne v bedně, něco dobrýho. Bot. Jo. Ale bugee bomb. No, tak to si už je zábavu. No jo, nějaká diskotéka, že by? Nějaká disko, nějaká party. Jo, jdem do ty víc obchodní čtvrti. Jenom na takový zábavnější. Jo, na střeše benzíny jsou rakety. Další zelená M4, M4, nevěřím. Jako, no, na co mi dvě M4, no, jako, no, úplně nevím. Jo, tady máme velkou obchodní čtvrť. No, tak co tady bude, co najdeme? Nic tady není. Bednička, taky nic. Nákladňáku, taky nic. A tady už ten týpek byl. Tady už byl, pistolka nic. No jo, tady už byl, tak to je v háji. To je v háji. Jo, tady máme něco, nějaký obchůdek. O, tady už byl taky. Tady nic není. A pistolka nechci, ježiš, se dělám, co jsem blbej. A už ho vidím, jo, já ho vidím, pojď. Já sundal jsem ho. A sapra se pistol, dobrý, metky ty tady, to není špatný, ano, 14 hápek,
Fakt málo, no. Za chvíli začíná nám zóna. A tak já jsem kousek od zóny, takže v pohodě. Vezmu si shield potion. Koupím si ten malý, pak ten velký. A vezmu si suppressor pistol, nebo ale pistolku s tlumičem. V tom mi to jako docela jde. Tady je ta, tady je další shield potion. A tady, co tady je? No, zlatý skár. Dobrý. Tak jo. Budem v tom desíce. Asi. Asi tak nějak. No, jako zlatý skár, to je hezký. To je fakt pěkný. No. Ještě jenom, teď už asi jdem do zóny. Aby jako nás ta zóna úplně nějak nepřekvapila. Takže máme ještě na to sice 2 minuty, ale stejně. A pump shotgun. Pumpovací brokovnice. No, ještě prohledáme tady ten barák. Tady jsem totiž nebyl. To je náboje. Náboje ani nikdy nenechávám. To prohledáme to tady. Jo, tak tady jsem byl, tak jsem se spadl. Tak nic, a tak jdeme pryč. A vím, kde je další bedna. Je no, muniční box, beru. Ježiš, já jsem dřevák. Jenom skočit na to. Ale co se to trvá? To je špatný. Jo, tady bedna, co tam bude? Kačko? Další se prostě pistolka. Já už ale mám ty se prostě pistolku. Ne. Mohl jsem se vzít jako Skara, no, dobrý, Skara, no jo. Už jsem vám to říkal, Skara je moje nejoblíbenější zbraň. A myslím si, že ani bez Skara už nejde vyhrát, protože s tím Skarem jako... Tam vás nikdo nemá. Mám před sebou horu. Jako, nevadí mi. No. Jako, běžím dále, běžím dál. Asi jdeme do Salty Springs, protože... Proč tam prostě mám je to na práci, ne. Ale my si postavíme tu. Bejsku, protože bejsky jsou samozřejmě důležitý. Jo. Vidím týpka. Nestřílem, protože... Dobrá, střílem. Bylo to zbytečný, jo, ale nevadí. Kdyby jsem měl možná jako sniperku, tak možná ho střelím, ale úplně nevím. No. Dopiju si štít. Kam? Vezmu si Skara a jdeme čítat. My to rozestřílíme. Stále v zóně. Raketomet jeden. Ne. Ajajaj. Místo. Trošku dobrý, no. No dobře. Už jsme ve vzduchu, už jsme v autobusu, který letí. Jo, zase Rita Rome, klasicky. Už asi po několikátý tam jdu. No, ale vidím to jako na slibnou hru. Jo, 3, 2, 1. Teď vyskočíme, jo, letíme tam. No a doufejme, že se chytíme, no. Doufejme. Jsme ve vzduchu z autobusu a... Jo, zase to rytáro. Zase. Jo, už letíme. Spočítáme si, až budeme mít glider, tak si spočítáme, kolik je tady hráčů. Tak jo, kolik je tady hráčů? Ne, nepodívám se, prostě se nepodívám. Já jsem si myslel, že letěli kolem 2, když jsem to pak, když jsem pak je viděl, takže myslím si, že kolem 2. Dneska tady není bednička, ale zase shield potion. A AKčko. Jo, AKčko. No, není špatný, jako, co tady. Jo, spadni. Tak, tady je bomb shotgun, myslím, že zrovna tady tu hru mám 9 tam.
jako nevím, ale myslím, že to tak je. Jo, další shield potion. A submachine. Jako submachine. A kačko. To není špatné. Ale zelený, místo šedivýho. To je dobrý. Zase zóna úplně stejná, takže v pohodě. Nemusím nikam pospíchat, mám 5 minut, prostě neomítení. Můžu si pořádně na to. No, teď bychom mohli získat double pump shotgun, jako teď to není úplně reálný, já jsem minulou hru našla jenom jednu pump, takže nic, ale jo, taktikalka, vezmu si, kdyby náhodou jsem teda našla další pump shotgun, taky vyhodím tu taktikalku, ale tak, dobře, v pohodě, radši si ji vezmu, kdo ví. Jo, jdeme do vedlejšího baráku. Zatím neslyším žádnou beníčku, takže... beníčka v boudě, no. Krásný. To samopal, to úplně nechceme. Samopal já nerad. Další taktikalka, nechci. Pistolka. Cihly, to se hodí vždycky, jo, jako... pohodě. Takže to tam ještě nahoru. Vůbec tam nebyly schody. Ne, nebyly tam vůbec schody, já jsem je tam teda viděl, ale tak nevadí. Jo, další submachine gun úplně nepotřebuji. Ale tady možná bude bedna. Jo, rakety a broky, to není špatný. Jo, jdem tady je bednička, tady už slyším, no jo. No, je tady. M4, modrá, to není špatný. Jo. Za chvíli bude double pump určitě. Doufejme. Jo. Jdem si proto. Jdem to vyhrát. Jo, tady. Tuhle. Další taktikálka. Tři taktikálky jako... nepotřebuju. Já jsem potřeboval spíš pump shotgun. Akáčko, pane bože. Je tak špatný tohleto, že... jako... tady to asi nebude výherní hra. Já to vím, že to teda nebyla výhra. Vím, jaký jsme skončili. To, ano, to vím. Takže... protože přece jenom teď to rabuju. Až při editu, takže... vlastně já už mám odehraný. Dávno jsem to hrál. Takže v pohodě. Tam tady prolazeme. O, revolver, pane bože. Revolver. Ups, lagy. Nic tady zatím není. Půjde. Vážně, tady nic není, to je divný. Další taktikalka. 4 taktikalky najít. To fakt nepotřebuju. Kdyby to chtělo tu pump shotgun. A stále tady není. Slyším bednu. Vím, kde je bedna, tady bude vpravo. Ano, tady by mohla padnout pump shotguna. Ne. Padla další samopal. Takže nic. Tam tady nahoru. Tam jsme se jenom jako zjistili, jsou to pátá taktikalka. Fakt super teda. Já ty taktikalky nemám rád. Prostě hraju vždycky jenom s pump. Tak ty kolky prostě, ne. Medkit, vezme místo bandáží. Bandáž úplně nejsou potřeba, takže lepší je prostě medkit, no, to známe. Jo. Teď nic není, a? Jsem na vtahači bednu, ano, je vtahači. Jo, jenom to. Grenade launcher, pěkný. Jo, shield potion, v pohodě. No, kozíkem fire, další bednu slyším, už si pro ní skáču, mám parkour, jo, malý shieldy, nemám jak dát, další samopal, jako vážně, tam jsou furt samopaly, proč, jako vyskočíme tady tím oknem, vyskočíme oknem.
jim dále nějakého baráčku hezkýho, tady přesně. Tady do toho, tady jsem, mám takové pocit, že jsem nebyl, nebyl. Jo, půjdem tady tudy, další pump. Jo, vezmu tam, mám takové pocit místo toho, to medkitu, ano medkitu. Jo, mám double pump, přece jenom očekávaný double pump, takže když jsem se mu nechtěl přehodit, jo, prostě to budete dělat, tak jo. Takže ho zdávám, jo, to je škoda, velká škoda. Vlastně jsem ji zbořil tu bednu, tak nic. Ne, furt si slyším, nevím kde je to. Tak, dobrý, hotovo. A teď jsme schody a můžeme jít. Go, jdem dál. Tady další baráček, tak ho jdeme taky prohledat. Tady jsem taky nebyl, protože jsou zavřené dveře. Takže tady jsem určitě nebyl. Tady se trošku koukneme, vezmeme pump shotgun. No, dvě trpy, to není špatný. Můžu to trošku nafarmit, nemá žádný ty. A káčko, ježiši má. Takže jsem si vzít další jako ty. Mám dřeva, takže. Můžu vysunout další to. Mám to je špatný, ale... Ou. Není špatný. Ježiš, já jsem dřevák. Já jsem tady metal, no, či jsem metal, no, to hezky. Tak kousek vodná sezóna, takže... Jdeme radši hned do zóny, protože se nechci nějak zdržovat. Go. A mám takový špatný pocit, že mě někdo zabije. Prostě... Jako... Mám dobrý ty. Skoro všude, všude modro, ale... Stejně. Mně to prostě není úplně nejlepší jako ten. Hlavně on na PlayStation z toho dělá hodně jako hůř než třeba na počítači, protože na počítači je prostě myš. Dá to, myš se úplně doleva, utočí se vám v obraz o 360 stupňů. Takže, jo, dosti repotlejším střelbu, takže radši tam nebudu chodit. Je to poloauto sniperka, nebo automatická prakticky. Jo, vidím bázi, asi nebudu potom střílet, aby jsem se nějak neprozradil, ale vidím drop, tam úplně nepůjdem, protože říkal jsem, aby jsem se neprozradil. Zkusím hrát. Mě nic nedolítne, zbytečný. Nedolítne, jo, škoda. Nevadí, kde mít drake. Dobře, střílím. To někdo je, zatím to nikdo není, nikdo nestaví. Ale taky si postojí další patrol, já to znám, tady ty hráče. Nechávají si dolní patrol bez kontroly a horní patrol si vůbec obesavujou kamenem. Ale no jo, už přestavuje no. Asi si tam udělal okno. Jo, udělal si okno, takže může na mě vidět. Tamhle vidím ty. Tady jdem člověka, týpka. Tam na to nahoře. Dostal za 33. Zatím nebo. A sakra. Sakra. Automatická sakra, to je strašný. Jdu za týpka tady do toho. Do... Tak tady. Vezmu si pump shotgun, aby jsem byl trošku jako to bezřetnější. Já se tady staví, mě se spíš bourá, slyším to. Jo, jsem připraven dělat vše. OK, rosto. Jo, ajajajaj. No nic, já už se s vámi rozloučím pro tohleto video. Děkuji, že jste se koukali. Týpek dává dobrý dance, ale díky, že jste se koukali. Budu rád, že dáte like, pokud se vám video líbilo. Nezapomeňte mi dát odběr a čau čau.